Tak jo, zrovna jsem se tady šel podívat na takový průzkum a našel jsem tady takovou nějakou zajímavou cestičku, která vůbec nevím kam povede, ale tamhle vypadá, že něco ohraničeného černou a žlutou a nevím, jestli to tam bude úplně bezpečné. Každopádně celkem mě zajímá, co tam bude a potřebuju nabrat nějaké suroviny, protože už doma to skoro nic nemám, takže bych se mi hodil nějaké uhlí, zlato a tak. A diamanty možná, ale tak to nevím, to asi. Nevím, jestli tady bude něco takového. No, tady jsem vzal to uhlí, to si nechám tady. A to jo, já bych se tam vydal, mám trochu strach, protože nevím, co tam bude. Ale tak, snad to bude v pohodě. Oh. Sakra, vidím tam nějaký spawner. To není vůbec dobré, já si tady rychle vezmu to železo. Protože železo se mi samozřejmě hodí. Takže to si tady trošku natěžím. A budu muset rozbít tady ten spawner. Vypadá to, že tady nikdo není. A ty spawnery ani moc... Oh, sakra. Cože? Tady se spawnul stíní dokonce. No, tak to ne. Tak, to se musím zbavit. A tamhle spawner na creepery, to jsem si vůbec nevšiml předtím. Sakra. Ty jo, musím se toho creepera nějak zbavit, nechci, aby to tady celé odbouchl. Au. No, tak tady tenhle kostelec mě možná zabije, protože já nemám brnění. Ale pokusím se zabít tady tohle creepera. Což se mi podařilo. Tak, rychle se dojím. A budu tady zabít tohle kostlivce. Dobrý. A rychle to vytěžím, než se tady spawne něco dalšího. Dobrý. A creeper tu snad už další není taky. Tak, super. Tak, já si to tady osvítím, aby šlo tady něco vidět vůbec, tyjo. Protože jsem tady moc toho nevěděl. A jdeme tady vytěžit další uhlí, protože to se nám bude hodit. A to železo taky samozřejmě. Tak, a to, co jsem to získal tady? O, získal jsem něco z těch kostlivců, ale to jo, nevím, na co mi to je. Vypadá to jak nějaký kámen. No, nevadí, to si nechám tady u sebe. Tak jo, a já jdu tady. Tady dál si natěžit nějaké to železo. A ty jo, je to ještě něco zajímavého? Oh, tady vidím něco docela dost zajímavého, protože ještě nikdy jsem neviděl tady tyhle ty zelené cihly. To jsou nějaké speciální nejspíš. A mohl bych se jít podívat, co to teda je. Ještě tady vezmu trošku toho železa, protože to se mi pak bude hodit samozřejmě. Tak jo, jsem připravený tam jít. Nevím, jestli to je vůbec bezpečné tam chodit, ale vidím, že to je nějaká zelená stěna. A možná za tou zelenou stěnou bude něco fakt zajímavého, takže to možná bude stát za to, tak já to jdu prokopat. O, co to je za blok? O, nějaké zajímavé ty. Tohle si vezmu asi sebou, tohle je docela vzácné možná, takže bych si to mohl někde přidat do svého domku a nemuselo by to být vůbec špatné. Tak jo, musím tady použít, oho, no tak tohle to jsem ještě neviděl. Tady je nějaká ruda, která vypadá dost zajímavě. A to jo, nevím, co všechno mi z tohohle může vypadnout. Každopádně jdeme to zkusit. O, tak tady z toho prvního mi spadlo tohle, což nevím, co je, pravděpodobně to je nějaký kámen drahý. A takže to bych mohl někde, o, tolik mi to, tady mám nějaký rubín, topaz a eolit. No, v tomhle se nějak moc nevyznám, ale tak vypadá to dost zajímavě a vypadá to, že z každého padá něco jiného. Tady je nějaký zelený safír, tak jo. A to jo, co jsem to tady ještě našel? O, našel jsem víc toho safíru a dokonce jsem našel něco takového. A to jo, musím se podívat, jestli tady není ještě něco, to mi neříkej, že tohle je všechno. Když jsem tady, tak by to chtělo najít toho ještě víc. Tak jo, to jo, trošku jsem to tady vykopal a objevil jsem tady úplně něco hodně vzácného, protože tady je celá ukrytá místnost tady z těch zvláštních oreček, takže já to tady asi zkusím celé vykopat, protože to jo, z tohohle budu mít hodně různých takovýchhle kamenů a to se mi bude dost hodit, protože to jo, uvidíme, kolik toho všeho budu mít. Zatím je tady dost zajímavých věcí a tady jsou nějaké i další, jako je tady ten Landstone nebo tady ten růžový. Ten jsem ještě ani nezískal, protože to padá úplně náhodně, to tak vypadá. Ale tak já zkusím to tady ještě trošku vytěžit. Nebo
Zkusím to tady všechno vytěžit postupně, samozřejmě. Tak jo, ještě nějakou dost dlouhou dobu jsem tam těžil a natěžil jsem toho opravdu hodně. A můžeme si teď postavit takový hodně dobrý baráček, takže už to nebude žádný hliněný dům, ale bude to pořádný barák. A tady jsou ještě tady tyhle zvláštní rostlinky. Ty si taky vezmu asi. To si dám když tak před dům. A to jo, o, tamhle je docela zajímavý kostlivec s takovou větrskeletoní hlavou. A to jo, kde to postavím ten dům? Přemýšlel jsem, že bych si to postavil někde tady, protože tam to je taková zázračná jeskyně a mohl bych tam toho objevit ještě v budoucnu docela hodně. Takže bych si to postavil někde tady, to jo. A jak začneme? No, chtěl bych si to postavit někde, kde mám trošku místa, takže asi tady nahoře. Tady by to nemuselo být vůbec špatné. Tak jo, já se tam jenom dostanu. A můžeme začít stavět, protože jsem získal dohromady docela hodně bloků. A takových speciálních bloků z těch všech věcí, co jsem tam natěžil. A to jo, máme tady tohle. A máme tady různé barvy, dokonce tady tyhle sty vypadají jako z diamantu, ty jo. To je dobré a právě začalo pršet. Tak jo, dobrý, dež už přestal, protože by se mi to nechtělo stavět v dešti samozřejmě. A to jo, jak začneme, takže začal bych, že bych si postavil, jo, ještě tady mám tady tyhle speciální skla taky. Ale začal bych tím, že bych si tady postavil podlahu. To je docela dost nezvyklý start, ale tak nevadí. Tak jo, postavíme si tady podlahu. Tady budeme mít vchod vepředu. Tak. Uděláme si takový menší dům, ale za to bude vypadat to. Tak jako celkem dobře. Bude to takový, z takových různých barev. A tak jo, já to tady vykopu. Tak, tady si uděláme tuhle podlahu. A kolem tady toho celého bych dal tady tyhle bloky. Což bude vypadat docela zajímavě, si myslím. Tak jo. Tak. A musím to nějak nakombinovat. A když tak zbytek si uložím do truhly samozřejmě, protože to se mi bude hodit do budoucna. Tak jo, tady by mohlo být okno jedno. A tady taky by mohlo být okno. A tady taky. A jsme to měli takové hezky prosklené. Tak jo, docela dost těch bloků asi ani nevyužiju, ale to nevadí. Uložím si to tady, protože tyhle bloky jsou docela vzácné. Tak, dáme si tady modré sklo. A teď tenhle sen, sakra, tohle budu muset rozbít jedno. Tak jo. A myslím si, že teď to bude vypadat dost zajímavě, tady ten dům. Tak. A střechu bych si udělal třeba zelenou. To by nemuselo vypadat vůbec špatně. Tak, tohle vykopu. A jdeme postavit tady tuhle střechu. Což bude vypadat dost zajímavě, doufám. Tak jo. Tak a jdeme na to. Tak jo, tady tohle zelenou střechu už mám. A ještě jsem se rozhodl, že si dám tady ty růžové bloky. Tady toho morganitu si dám takhle kolem. A bude to takové hodně barevné. No, tady bych si určitě dal skla ještě. A už to budu mít hotové, ten dům. Tak jo. A vypadá to tak, je to takový, vypadá ten dům tak dost bohatě, bych řekl teďka. Tak jo. A ještě si tady dáme takhle torčky dovnitř a potom si tu přinesu i nějaké věci a můžu se tady rovnou zabydlet. Tak jo, já doufám, že se vám tady tohle video líbilo. Pokud ano, nezapomeňte zanechat like a odběr se zvonečkem, pokud ještě nemáte. A uvidíme se u nějakého dalšího videa. Zatím čau.